Just you wait, asshole. No jo. Takže jak já se tam... To je jedna. Z hlavní halu to možná půjde, ne? Já teďka nevím, kde byl Vejta. Ale jo, I'm safe. Že se to teda tady aspoň uložilo. Kouknu, jestli se neobjevil třeba Ingoust. Nebo vymotat v odstatě. Tady je žebřík, jo. V tom žebříku bych se měl dostat... ale nezostat. Je hodně tam tak. Uvidím. Musím to nějak zvládnout. Tudy. Myslím, že to šlo, jo. Jo. Bylo rychlý. Tak. Parkování. Policejní stanice mapa. Peru. To je jedna. Silnice. Generátor. Ty. Okay, okay. Co to tu je? Jo, tady už jsem dlouho nebyl. Co je to tady? Dobre. A tady mě zase bude prudit ten, že... Kdyby náhodou... Vezmím houfnici. Vůbec nevím, co mě tady zase čeká. Ale snad odsaď vypadnu. Kartu. Vůbec to nebude jen tak. Kurňa! Tak, trošku zdržovačka. Rychle pryč, prosím. Ježišmarja. Uj, ta i byla. Tak. Kurník. Řece. Já nevím, kam běžet teďka. Ale tam je zombík. Nejspíš tam. Dělej! Oh no. Dobrý. Nech mě. Doufám, že tady je nějaký safe. Looks like the only way forward. Tam se má podívat. No. Ježišmarja. Já to tu neznám. Nikdy jsem tu nebyl. Umbrella. Spokojený život do smrti, hej. Dělej, pojď, přebíjej. Do prčic! Jo. Ježíš psi. Co mám radost. Začíná tu být veselo, hej. Tak. Co tady je, co tu není. Tady jsou nějaký dveře, tak já se tam rychle zběhnu, pokud tam doběhnu.
Oh, pejsci! Dělej. Doglmáni. Tak. Tu dobře. Jo. Hej, není kde se schovat, hej. A co dál? Máme jsou další dveře. Kurní, kde jsou? Dívej, ty jsou... otravní. Kolik jich tu bude? A? Fuck! Kde je? Kde je? Ty vogo. Nevyzývá z toho. Takže come down. Come down. Basketbalovej kurt. Když nahoru, jo. Hej. Kudy se tam dostanu? Tady běžím, blbě, že jo. Běžím. Možná přes auto přelíst. Jo, přes autobus. Hav, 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 guláš. Ty se do toho nechce, hej. Nazdar! Vítejme ty! Dělej! Dělej, dělej, dělej! Tenhle je otravnej. To je ti krásný ráno. Granát. Mám si ho vzít asi. Tak. Tamhle je pan strojvedoucí. Hele, další postavička. O, daří se tak nějak, no. Jsem konečně vyjel... Utek před s tou holkou na potřetí nebo na poštět. Vždycky mě chyděl. A teďka pan X mě taky provokuje. A jsem v nový lokaci, to je kytka, ok. A to budu dostat. Tyhle brána mě vylekne. Dobrý pes. To nebude. Nebude to pan X. Kostel. To je. To není tu něco? A je. Jill Valentine tady skočí do kostela na motor. No jo. Já teď jdu pěšky z Pardubic do Hradce Královýho. Ty vole. Jako vážně. Teďka v noci. Jak je to možný? Hele, já už jsem v tom baráku. Já bych potřeboval nějakou lékárnu. On to kostel není teda. Já se podívám nahoru. To by se nechce domů. To já kdybych měl za kým jít, tak normálně to... budu s někým, jo, ne takhle. Sherry? Sherry, are you here? Měli podívat spíš dolů. Je tu něco. Ne. Kone. Tak to se hodí hodně dobře. Už budu zdravý jako rybička, kterou nám. Tak, už si nebude krčit jak stará paní. To tady mám. Ty bez brych. 19. byl testovaný nějaký subjekt 628, uteklo z laboratoře.
A Brooke, to je rozbit. To je něco. Tak jsem dojel z Prahy do Pardubic pěšky do Hradce a mám sraz s kámoškou a nakonec zpět do Prahy. To je etapa. To tady ponožky. Je. Zahrajem si ve vani. Je. A když se běhnu, tak bude mít... Budu mít Ingoust, ale... Já už jsem takhle dlouho necestoval, ty. Fuck! Your fault! What? Took too long! What happened? Daleko. Oh god. Oh bože. What the hell? Jesus Christ. Kriste. Mně se tam nechce. Ale musím tam, hej. Není žádný Ingoust. Já si to chci savenout. Nerad šel znova. Měl jsi dělat experimenty, pakoš. Co to tu válí? Pajgli. Ty gráso. Co to tady je? Kalbří želva nebo co? Dobrý, tak Sherry bude nahoře. A nahoře bude i bezpečno velice. Užit si to nemůžu. Dobrý, tady se bát nemůžím. On tu je žebřík. Někde. Tady. Jsem si toho nevšiml. Tam bude veselo. Je to nic. Ježíš, mi je přes klepění. Sherry, where are you? Kde pak jsi, Sherry, no? Claire! Sherry! Cheats. Go, oh, pan. Go, go! Claire! It's behind you! Don't stop! Go, prčic! Hurry! Keep going! A ho minul. A teďka do toho výtahu, ne? Tati. Ty vole, další hlava. Jsi v pořádku? Can you hear me? Claire? Slyšíš mě? Claire, you have to get up. He's going to get us. Wake up! Vstávej, vstávej! Wake up. Vstávej. Wake up. Vstávej. Open your eyes. Dobře, oči.
Not infected. Daná infekce. Sherry. Where's Sherry? Kde je Sherry? Kde... Sherry's fine. Do you know Sherry? It's an impressive display of strength. What happened to her? We have to assess the situation. Who are you? Kde jsi tu? I'm Claire. A ty? I didn't foresee this. Excuse me. Where is she? Hello? What? Oh, Annette. Tell me, what happened to William? I don't know. Who is that? The creature responsible for this. What? Can you help me find Sherry? Seems to be evolving much faster than expected. Where are you going? Look, I don't have time to play 20 questions. Everything's under control. I need to find Sherry. My daughter is not your concern. Tak, najdi Sherry. Kolář, rozhodně tam půjdu. Where did Sherry go? Tím najít Sherry. Sherry's her daughter? Kolik? A? Ty pošetřím teda. Jeden, kde je? Kat. Tak. O, co pak to je? No jo. Tím nechám. Takže, granát schovat. Pansku schovat. Pojez. Že nevím, jestli. Aha. Dufno. To asi nepůjde zkombinovat. Ježíš, tudy. Ješ, ne? Veď se mi to nelíbí. Víš mě? Toka. Ups. Tady byl ten mod, co jsem hrál. Je toto. Jo, jasně. Závěr. Je nic. Fuj. Hneleme se. Cable car. Here. Cable car.
to rozbitý určitě. Dělej. Ježíš Maria, Oši. Ty vole! Tak, přesně, hajzdejku. To se mi fakt povedlo. Čongu, ty neumřeš. Jesus, bože. Zabijete a stejně jak oživnu. Když nebyla tady páka. Jo. Tady ty. Další kód. RPD tu nebude, že? Rick. No, tam asi nic žádnýho. Ale vím, že... Tak skoč tam. To je celku kousek. 22 plus, jo. Those things were everywhere and you should have called the police. That's what we taught you. I did, but nobody came and you didn't answer your phone, so Sherry, I don't have time for this. Oh no. Sherry! Sherry, I'm coming. Jej, s ní něco je. Musím pomoct Sherry za každou cenu. Cenu. Kde byla ta kytička? Sejvovat to nebudu, i když bych potřeboval. Pekanc. Mapa? Severní mapa. On tady je Ingolst. Kde tady ležíš? To je? Dobře. Tak můžu přesejvat. Ještě nechal. Tyhle video. Nemám VHSku. I nekupuju. Jak otevřít dveře? Area. Jeden plugin na terminál. Pamatuj si. Kde něco nazdí.
Takže další úkol. Elektronická součástka do... Ne, počkat. Použít. A to si... To je možná přeházený. Tak, kdypak už je tamhle ten spáč? Tu schody, Sher je někde dole. Potřebuji jednu součást. Když si podívám tady, co je. Taky nezbírám, zásadně ne. A? To jsem někde viděl. To bylo u nějakých těch dveří. Není tu něco ještě? A, to s kabelem. Kombinace zápisu. Heat resistant. Kot. Fungovat, takže asi budu moc běhat post. Safe. Ježiš. Shit. Dělej, dělej. Ty seš naživu určitě. Jo, zavolám, ježiš. Je vás je víc. Ha! A pak, že nemají křídla. Hele, týtka rozhodně beru. Použiju. Nefunguje. To zní nějak divně. Jo, teď už se tam dostanu. Prdele. Co to je? Tak, otevírám. Co z toho vyleze? Tak. To je. Tak kam mě to vyveze? Jsem byl tady vzadu. Ten budu muset zpátky. Jsi taky určitě mrtvý, že? Ne?
Pane Tlusťochu, měl byste zhubnout. Do prčic! Kde jako hejkáš? Vidím ještě jednoho, ale nikde žádnýho nevidím, tak asi bude dole. Tady mám. Film. Já to tady nevím. Film. Jo, ty jsi za dveřma, dělníku. To bych tě pustil, ale víš co, už máš padla. Dobře, tak tě pustím. Hej. Taky na stydlej ho. Jsi naživu. Tak. Trošku vyčistíme, pročistíme. Doprčic. To není dobrý nápad. Že si to tady uzavřel. A je. Ne. Ten odpočívá, to je jasný. Byli pěkně hoši. To mi tady nelíbí. Že se tam tudy dostanu do kanclu. Nebyla tady někde. Jej. Další jo. To nemám, jo mám. Oni věděli, proč to zavřeli. Tady je, to je. Ty punkr. Proč to nenatáhneš? Hele. Klíč. Potřeboval. Jitka, já si pro ně chci dojít. Koupuju. Jít logo. Aha, já tady nemůžu skvělet. Toto factory. Takže. Zavřen.
Nebyl jsem tu náhodou už. Monitorovací místnost, jo, tady jsou součástky. Asi jedno. Hele. Kůň. Tady byly tři. To je věž. No ale jedna mi zase chybí, jak to? To mi to někdo... Krát. Nechybí, počkat, to je hádanka, co je toto? Let's pinch. Tohle je věž. Moment. Takže mi chybějí dvě. Je pinch. Stržený. V tom klíči byly dva koně. Král. Bishop. Královna. Tak kde pak je další? Já se podívám teďka sem dozadu. Uj. Granát. Někde. Centrální místnost to by mělo být snad. Mohlo být ono. Ne, to není ono. Relap, proč? Ale no tak. Dám ještě kolečko. To někde by to mělo být. Doufám. Tady to je. Černý a bílej kůň. Cool.
Další výtah, poráda. Není tady ještě něco ve skříni. Tady si to přehlíd. To je festival, no fajn. A mě to zavede. Ty kráso, ty dveře. To je ve mně hrklo vážení. A no, to jde o tebe. Ježišmarja, nejsem, víte, tak jde. No dobrá, no. Jsem juknu. Jo, tady jsem byl. No jo. Tam nemusím. Dobrá, ale můžu si aspoň odložit. Peče. Hele. Jo, takhle, já si to tady pěkně zprovozním zpřímu. OK. Pak něco další. Ty do bedny. Jsem myslel, že mám dva na uložení. Ty přeskočil, kdyby to šlo. Tam je ten trezor. Já se... Na druhou stranu. Dolů nějak. Tutu. A, VHSka. Super. Předtím nevšim. Tak mám 4, 2 mě chybějí. Dostat garáži ne. Tady jsem si nejí. Tak, teďka najít teda... kde je to video? Tak zjistil, o co se... Tady jsem dole nebyl. Já nemůžu skoupovat, nemůžu nic teď. Ty vole! Uj. Píčku si vezmu.
Dobře, tady někdo creepuje. To je jenom kvůli tomu. Hejš je. O můj bože. To jo. Ty kráso. Mně se tu nelíbí. Jedině zlaučrep tady. Zvědavím, co mě šle... Co mě tady vyndá, hej. Supply storage, skladiště. Dobrý. Vůbec se mi tu nelíbí. Fuj. Hej, už neviděli měsíce uklizečku, hej. Hele, autíčko, ne. To je nějaký uhlí. Tak jo. To tady, kytku nechci, nebo místo. Jde to otevřít? Mám klíč, jo. Co to je? Pro jak brokovnice? Mám tady nějaký panel. Hele! Fajn, královna. Kdyby mě to otevřelo. Hlavně co se mi zavřelo, že jo? Jo, tady se mi zavřely dveře, hm. To je super. Teď použijem královnu. Jak si to nedokážu vybavit? Ty vole! To bylo. To. Tady zavře i tady. Podrž, skočíš dolů, jasně, jasně. Fuck! To prohodím. Nechci swapovat. Aj. Já mám použít královnu, když mám jenom... Jo. Tady je král. Pardon. No jo, je to brokovnice. Jenom část. Tak si ji vezmem. Ty kráso, to je kanon. Ale... tu problém.
potřebuji aspoň jednu mít. Tady nahoru nic jiného tam není. Tady ještě jsem nechal. Královnu si odnesu, krále si nevodu. Nebo možná si i královnu. Je to zase tady. Nemusím. Dobrý, vracím se zpět. Jo, no, tam budu muset asi vrátit. Tam. To už mi nic nehrozí, podle mě. Jo, jak se to hejbe. Já jsem nedržel kokos. Ne, dobře jsem. Fajn. Nepotřebuju vyhodit. Víč. Povnici. Pro tu rikví. Fuck, to jo. Glad I watched that. Že... Potřebuju královnu, že jo. Ale. Tak, unizal. Tady najdu. Hele, save, to se hodí. To je všecko kvůli tomuhle celý to trápení? Problém. Takže, co tady mám? Bishopa to. Jít. Krále. Královnu dostanu až potom. To bishopa. Vím prozatím. Tak jo. Ukládat.
tam zpátky. To je tak zamotaný, to je prostě do kruhu, jako když skládáte obrázek, můžete posouvat vždycky o jeden tah. Mě by tam měly zůstat otevřený dveře. Pak nakonec se beru královnu a odnesu figurky obě. Ach jo. Ty tudy. By se mi mohlo podařit, teď se dostanu ještě kus dál. Takže ten musím dát. Tak. Královnu. Vytáhnu teď. Takhle to je, koukejte. Ach jo. Můžu to tam zasadit, všecko. Tak. Ta odsaď dostat jenom. Ty schody. To drží, jak postiží. Jdem si. Jo. Konečně to budeme mít vyřešený. Tak, ale vrátím sem. To by mělo být dobře. This is not my forte. Tam měl špatnou figurku. Čelec bude asi... Tak. To by mělo být možná dobře. To mohlo otevřít. Tak do kelu. Žádný tlačítko, hej. Co je tady ps? Pinč.
A nic se neděje. Vestře. Mám v podstatě dobře až na některé věci. Tak. Hop. Asi. A tak tím pádem tady to mám. A oh, konečně. Fajn. Zachraň Sherry. Dobře. Teď přijdu o safe, ale jdu si to... Takže já zaměnil střelce za to, za... Bytka. Za krále. Ještě. Ale co to je? Bez proudu. Power must be out. Tady další kytka. Nejhorší použiju, no. Taková bejkárna, jak vás to zabrzdí. Dalšího. Pojistky, určitě něco bude špatně. Dolů. Tak. Nic. Tak to tady budu běhat tam na zpátky chvíli. Jasně, já musím vyrovnat, aby tam nebylo přepětí. Jo. Kurňa, co na mě vybavne. Oh. Ty vole, mě drbnul. Uhořím. Hej, hej. Dělej! No, ty vole, já to nedám.
Savenoval. No. To přijde. Shit! A ještě někde má udělat důvodu. To je přesně drbnu, hej, hajzliku. Pojď už dolů, šupáku. Ne, nehoř, holka. Tady pěkně rozgrýfoval. Nehoř! Aj! Pojď. Tam uteču snad. Na to uteču. Kurník. Kurňa, kde je? Tam netrefím do oka. Dávej. Kurňa! Já nemám kam uhejbat, dej. Ne! Tak, jsme odletěli oba. Jo. Zabil mě kontejner. Tak. A nesmím moc k tomu ohni, že jo? Tak pojď už. Kurňa, uteč! Ty vole, to je přehřátý.
have I got a surprise for you. Jež dolů. Tak, to povedlo. Půjtej. I'm so sorry, Sherry. This is taking forever. Omlouvám se, Sherry. Okay. Takže co dál? Kudy dál? Jo, tady jsou někde schody. Je takhle. To je vyčuraný, hej. Je to otevřit? Sherry, mami, pomoc. Sherry, can you hear me? Oh no. Oh bože. Sherry? Claire? Sherry, are you all right? No, asi v pořádku není. What are you doing? I'm here to help. Chceme pomoc, no, co je? Sherry's been implanted. She can't be saved. Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here. You don't understand. William is still out there, and if I don't stop him, this conversation is over. This man is going chilly, Anna. Wait. Počkej, počkej. Wait. I can treat her. Do laborky, jo. It's not far away. Mommy. There's not enough time. Millions of lives are at stake. Sherry, mommy loves you, sweetie. Petě miluje. Goodbye. No.